U tohle zavíráku jsem se zastavoval hodně často, jednak mám rád produkci firmy Roper, který mě vždycky překvapili tou kvalitou za nízkou cenu a velice pěknýma nápadama, co se designu týče. Dokonce jsou všechny jejich nože číslovaný. I tohle. Tohle je pěkný lockback, nejmenší. Právě ta velikost mě trošku odrazovala, ale ono to je akurát nakonec. Takový šikovný nůž. Pro denní použití, spíš v přírodě, než ve městě. A krásný pouzdro. Je to horizontální pouzdro. Je to příjemný. Nůž tam perfektně drží, takže není strach, že by vypadnul. Dokonce tím, jak je ta podložka volná, tak umožňuje i lepší pohyb. To nebude presovat ani tlačit. Když se to vychodí, tak to bude úplně super. Takže určitě ano.